Pozor, jo. 2, 1, teď! Hej, někdo se tam ví, já se ani... Au! Moje noha! Dobrý. Jedu na koni! Hej, počkej, co mě někdo strašně skočil na nohu. To strašně bolí. Já ale si dělám srandu. Já to nebyla. Au! Dáme si ještě jedno kolečko. Jau. Hej, holky, ale s tím nohu. Ty nechceš tu nohu? Hej, ne, ale to mě fakt bolí. Jau. Hej, to bude krásné. Hej, není to tak, na kterou ti spadla ta postel? Ne, to mi to spadlo na palec, ale ty opač, jsem skočila na nohu. Jau. Hej, to přehnaně brněl prsty na noze. Promiň. Hej, Ty jsi na ní skočila ty domy, tak jo? jo. To tak strašně bolí. Hej, dáme druhý kolo. Jo. Aha. Počkej, Co je to, tam jde Uvnitř. hej, kdyby to nebyl ten kufr, tak už mi na zem dáme. Počkej, dáme druhý kolo. Hej, máš bramborku ve vlasech. Ne, dáme nový kolo, chápeš? Počkej, to druhý. Hej, pomožte mi. Ne, to nejde tady úplně moc velký, musíme to Hej, zvednout. já vím, jak když tady to takhle podkopnu a vy na to skočíte. To nejde. Ne, to nepůjde, tam je ten stůl. Hej, Hej, poté to zvedne. hej, až si jdem, tak to skočte. Hej, teď na to skoč tady. Tady. Mám strach. Ne, to bych to nějak... Co to? Hej, tak tohle ne. Hej, ona napadla ta třetí. U nás jde normálně srát. A to je ta úplně... Jsem Buffy. Jsi šupír. Hej, ne, au! Hej, ale... Hej, chápeš to, už tam teďka nedáme. Do prdele. Hej, já bych nechtěla být tou malou holkou, co na tom spí. Hej, fakt ne. Hej, to musíme vrátit do prdele. Hej. Hej, se vrátíme. Hej, ty vole. Budeme ani čtvrtou. Ty vole, jestli sem teďka někdo přijde. Pojď, musíme to tam vrátit. hej, já to tam je. Fajn, ale tak, ale jak? Já nevím. Hej, já vím, nadzvedneme to a musíme to udělat na šikmo, takže tam musíme dát. Semka musíme dát. Ty mě teď viděli. Hej. Hej, na to už tam nevrátíme. Cože? Hej, zavři dveře. Já jsem to urvala, chápeš? Jak? To třetí. Tam to není, já jsem to tak držela v Hej, ruce. pojďte tady, to musíme nějak dát. Kde to je? Tam to leží. Tady máme kolík. Jsem Buffy. Počkej, no, to je ta třetí noha ne. Ale ta byla v celku, ještě to jsme ještě nikdy neurvali. No, No, a teď jsme ho urvali. ty jsi urvala. Ne, já vám pomůžu. Pozor. Hej, ale chápeš, Pozor. mě strašně bolí noha. Tam musíme dom. Aha. Já bych chtěla být to malou holku. Tak si to Hej, rovnou nechte. tady ten kolik se Nechá na zemi. Ty si to tady nechat na zemi, že jo? Já tak jináč to nás zabije. No. Ty Hitler. Puta, jsou všude žvejky a Já jsem drambuly. taky. A i mouka. Hej, to tam chcete dát.
Nevím. Hej. Hej, tak to necháme takhle, bude mít nohy dole a hlavu nahoře. Proč ne? To je ten další kolík. Tady to taky jde. Hej, dělejte, to není sranda. Já furt nahrávám, no. Šoká. Ty někdo? Jo. Nejde, nikdo tam není, hej, Potter. Hej, tam je další kolík. No, tak tam to musíme dát. My se tu nějak zvedni. No. Držte to, jo. Hej, ale my jsme udělali to, za co ten kolik má držet. Však to tam nikdy nedáváme, my to dáváme úplně jinam. Počkej, tak. A teď to opatrně položte. No. Dobrý, jo. Hej, ale dali jsme to. Hej, ale je to tam úplně celý vrácený a někdo si na to sedne a to si sedne úplně celý, jo. Takže si na to video. Hej, skočíme na to ještě. Ne, si na to video. Počkej, než to nech. No, myslím, zkouška, jo. Mhm. Tak je pojď za náma. Hej, trošku to rozježdem. Hej, ale... Hej, nezdá se vám, že ta praska uprostřed? Jo. Ale jak takhle. Že? Hej, ty vole, ale to Hitler, prasko... Stalin a Stalin 2. Svaný to Ne, jak se jmenuje se? Bin Laden. Byla. Ne, ale to je fakt praska Usam uprostřed. Bin Laden. To je jako fakt. Počkej. Cítíš to? Hej, ty vole. Ty vole, Mě fakt trní ne. celá noha. Potřebuje na to Já mám video. asi zlomenou nohu. To bys na to nedošla ta vůbec. Už se můžeme jít na to video? Hej, ne, počkat, ještě teďka to na už to ještě shodí. Ne, tak to- já už vám nebudu pomáhat, ale. Ne. Pomůžu. Mhm. Tak pojď se mnou. Je to cizí do ruky. Pojď se mnou, ale na snahy pojď se mnou. Hej. Honem! Hej, řekni teď. Tak posuneme dopředu, jo? 3, 2, Ne, počkej, já jsem si koukala, jestli tam někdo není. Ježišmarja. Hej, vedoucí. Hej, hej. 7 minut a 35. Jestli se někdo přijde. No, pojď, je to... Hej, holky, já nechci nic říkat, ale za chvilku se urve i to čtvrtý, jo? Pojď, dáš to tam. Počkej, to se ještě neurvalo, to čtvrtý. Ne, tam to drží jedný. Hej, holky, pomoct! Zvedni to a jak No, pojď. držíš? Jo. Tak drž, počkej, jedno. Aha, hej, to mi pomoct! A opatrně druhý. A hej, musíš být pomalé. To se naklání. Ne, tam Hej, není. tady si spadlo to třetí totiž. Dělej, tady to neodržím. Dobrý. Hej, že to zvedni, já jsem si to... Ne, Já jsem, ale to tady to drží na jednom rohu. Fajn, necháme to tak. Hej, ale tohle je všude pod postelí, jo. Dobrý, už to radši vypni, ale noha, ty.